Nechci někdy udělat srací kýba s fanouškami, ne, já nemůžu, kámo, já nemůžu hulit. Já jsem hrozně slabý, kámo, já si dám prostě dva potahy a jsem úplně v p***. Třeba na 8 hodin. Co mám hrát, půjdu Viktora, kámo. Čili držte mi palce a vyhraju tuhle hru, prosím, já budu fakt smutný, kámo. Easy, 5 goldů. Jako kámo, nevím moc, jak mám vyhrát proti Kasadinovi. Jak mám vyhrát tady tu linku? Nevíte někdo? Myslíte, že se mu to líbí jako poukou furt? Takže jsem nedal to růz. Ty, jak si nechápu, jak se to nemůže stát, kámo, na takový úrovni. Přesně, snažím, kámo, už hraju na fuck modu. Hm. Team too good helping good lane. A co můžu jít spát, kámo? Ty jsi se tady dali do konce, kámo, viděl jsem se stále tu hru. Dvakrát na mě šli v pěti, kámo, ve třetí minutě, takže bohužel, kámo, tohle už je prostě lůz mých očích, ať se děje, co se děje. Hra dobrá, snažili jsme se, nevadí, tak příště to určitě vyjde. No konec, mám všechny oba sami nevzpěli flash. Ghost ultimate. OK, zpátky v biznisu. Má nálada se zlepšila. Hrozně ho provokuju toho kasadina, kámo. OK, jakoby kill za kill, no. A za to netu. Kamu, nestaví se na ulicbej na toho Viktora, nebylo by to dobrý? Jako dává to movement speed, AP, ability haste. Já mám Sheena a hraju Viktora, lol. Tam doslova Viktora Sheena. Taková smůla, kámo, mě prostě jedna ve jedna, protože má prostě silnějšího čempa. Je to prostě kasadin, no. Chudák Blitzek rank. Pojď Blitzek rank. Nice! Ten damage, kámo, co mi dal. Ten damage, co mi dal. Jenom na jedno combo, by the way. Nice! Nice. Kolik goldů? Plus 30 goldů, nice. Ani hudba ti nepomose. Aha, NG. Oh, a neruš mě, kámo. Pojď. Nice. No, tak se. Nice! Lol. Easy. FF maybe, jako máme 6-2 riven, kámo. Já to fakt vyhraju, chlapi, ty. Pane bože! Musím být tak krásně spinkat. Jsem mrtvej, aspoň na farmě nějak goldy z first strike'u, vezmu wave'ku. Nice. Krása. Krása. Baron, nice. No chase, go Baron. Prosím, vidíte Barona, kámo. Nice. Boom, boom. Pak je draka, kámo. Nádhera, nádhera, kámo, nádhera. To je ono. Jsem za 5 goldů, holy!
Mám ho! Nice! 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 Podrně, ne, ne, ne! Ne, prosím, víme! Neomírejte! Nice. Easy predict. Teď jsem monstrum taky, kámo. Není šance prohrát. And, yep, souhlasím s panem Blitzkriegem. GG, dáme, pánové. Je to neuvěřitelný, ale vyhráli jsme. Nádhera. Nice. Krása. GG, dámy a pánové. Ještě jsem šel to double or nothing. Tak nakonec triple. Krása. Boom, plus 50. O můj bože. Gamba se mi páčí. Do. Oh no. GG, chlapci. O můj bože. Ty. Dodržel to. Hoši, je to chlap. Je to chlap. Jáčko, toko ejk mastaště ani je double, ale triple, hahaha. Jak jsem slíbil za výhru, tak posílám. Říkal jsem i za stavu nula polovin, že vyhrajete. Good job. Já jsem byl hrozně tilted, jako reálně jsem byl hrozně tilted, ale extrémním způsobem, extrémním. NG, Petře, díky moc. Oh no. I'm so sick, bro. Oh yes, I have blůčko. A má se blůčko hulím, což je jakoby normální vape.